Kamarádi, přátelé, dobrý den dámy a pánové. Ahoj, ahoj. Zdravíme vás z naší zpáteční cesty do Ostravy a do Karviné. Jenom krátce bychom vám chtěli všem poděkovat, ať už jste se přímo osobně zúčastnili naší dnešní akce, akce Volného bloku na Malostranském náměstí, anebo jste to sledovali online a podporovali nás na dálku. Bylo to skvělé, úžasné, dokonalé. Zadrhl hlas vás a jste obrovské podpory a jste entuziasmu a nadšení. Já vám moc děkuji, že jste sešli v takovém počtu. A úspěšnější politickou stránku v historii České republiky. Neměl jsem nejvíc lajků nebo příznivců, ale přesto jsme měli na té stránce třikrát až čtyřikrát větší dosah, než měl Tomio Okamura anebo Andrej Babiš. Takže tady je za mě osobně naprosto dokonale vidět, kdo tomu systému doopravdy vadí, kdo té covidové mafii opravdu stojí v cestě a kdo tak má pouze vypadat. No tak my jsme s tím sice už počítali, protože ty neustále chodili upozornění a hlavně ta stránka už byla skoro mrtvá, jo, protože nám nedovolili se z té stránky sdílet, ale to už bylo jasné, když to se objevilo asi před půl rokem v deníku N a tam jsme měli 11 milionový vlastně vyžádaný dosah za měsíc a od té doby vlastně začali po nás jet, jo, takže psal mi švagr, že nemůže ani rozkliknout naše videa, že kterýkoliv může, které mi to, a on to prostě tady ta volný blok, to je prostě konec. Takže prosím vás, sdílejte tato videa a budeme se teďka scházet na stránce Volný blok, ve skupině Volný blok, na mém soukromém profilu, který zatím existuje, ale hlavně prosím vás, přihlaste se na Telegram, už pro vás máme připravené nějaké videa, jak si Telegram instalovat a jak jej ovládat a to bude naše zbraň hromadného ničení. Takže děkujeme moc, mějte se krásně, bylo to úžasné a zítra to rozebereme poněkud detailněji. Ahoj, ahoj. Neuvěřitelný zážitek dneska, díky. Děkujeme, krásné vítězství a užijeme si ho. Ahoj.